Čau, vítám vás u dalšího pravidelného uploadu na mém kanále a dneska se podíváme na něco extrémně speciálně. Už ani nevím, jak se mi to povedlo, ale čirou a naprostou náhodou jsem našel svoje stránky z roku 2014, což znamená 8 let zpátky. Přátelé, víte, kolik mi bylo před 8 lety? 11. A víte, co jsem dělal? Natáčel na YouTube. Je dost možný, že mezi vámi se nacházejí až takový OGs, co mě sledují už od roku 2014-2015, kdy jsem prostě točil převážně Clash of Clans, vypadal jsem nějak takhle. Potom z té pozdější doby Clash Royale, že jo, to jsem zase vypadal takhle, nevím, proč o tom mluvím. Ale je pravda, že jsem měl spoustu tváří za ty léta, co dělám YouTube. Každopádně, ještě než se do toho pustím, ještě než vám ten celý web ukážu, sleduj tohle. To je taková moje milá povinnost. Hele, já tady budu takhle titlíkovat, jo, budu tady pouzovat a ty si mezi tím uvědomíš, jak strašně pěkný tenhle ten merch je, jo? Dobrý, co? Počkej, mám něco v kapse. Tohle jsem teďka našel v kapse. To je jsem si tady rozbil. Teď vážně, pokud se doopravdy rozhodnete a zakoupíte si nějaký merch ode mě, tak je to jeden z nejlepších způsobů, jak mě můžete podpořit a já vám za to z celého srdíčka děkuju. Teďka se už ale jdeme podívat na ty neskutečné webovky, já je tady mám před sebou. Nacházíme se teda na úvodní stránce. Adresa celých těchto webovek je djbridge.cz/oficiální/web.webnote.cz. To si pamatuje úplně úžasně, ne? Jak jsem si vůbec myslel, že ta adresa dává smysl? Dobře, ano, bylo mi 11 let, ale to je prostě něco strašného. Podívejte se na ten obrázek na té úvodní stránce. DJBridge.cz. O, nový web? Jo, nekecej. DJBridge.cz, oficiální web, webnote.cz. Webnote byla taková služba, host služba, že jo, přes kterou jste si mohli zakládat weby. Očividně, jestli jsem tyhle ty stránky ještě dneska dohledal, tak ta služba ještě asi funguje pořád. Protože spíš než ty fonty, jsou naprosto příšerný ty barvičky. Já nechápu, čeho jsem chtěl docílit v té době, i když teda takhle zpětně jsem rád, že jako do 11 letý Honza byl LGBTQ friendly. Jako v tomhle obrázku jsou skoro všechny barvy duhy. Pro neznalý, co neví, tak DJBridge.cz byla moje předešlá přezdívka předtím, než jsem si začal říkat Ogi. Takže čau lidi, tady je DJBridge.cz. Origin tohodle jména vám neřeknu, nýbrž ho neznám a znát asi ani nechci. Mohlo to vypadat asi nějak takhle. Co na úvodní stránce máme dalšího, je tady anketa. Co chceš, abych natáčel na můj kanál nejvíce a nejčastěji? Máme tady tehdejší nejčastější kategorie videí, které se na YouTube nacházely. Let's play, klasika. Vlogy, klasika, challenge, ty už dneska nebejvají prakticky, jako dřív to bylo takový to jako Als Ice Bucket Challenge, dřív to bylo jako Marshmallow Challenge, Mouková Challenge, Cinnamon Challenge, všechny tyhle krávoviny, já jsem spoustu z nich dělal a sám natočil. Tutoriály, nula hlasů, nikdo neměl zájem o tutoriály, věc, která mě extrémně baví, já si nepamatuju, že bych jednou jedinkrát vypromoval tyhle svoje stránky, ale stejně se na nich pár lidí sešlo a 11 lidí hlasovalo, co chtějí na mém kanále vidět, toho si hrozně vážím, vyhráli to teda překvapivě let's playe. A pak jednička něco jiného. To je skvělý dát jako takovouhle možnost do ankety, když nemám ani možnost připsat, co jiného bych chtěl vidět. Pak je tady záložka o nás. Wow. Ahoj, dámy. A je to tady, to je strašný. Já jsem si rozklikl na těch stránkách jenom úvodní stránku a dál už jsem cíleně nešel. Prostě, aby jsme tady měli ty raw reakce, jo. Dámy a pánové, psáno s dámy měkký i. Já ale zajímavý, že to říkám do dneška, jo. Představte si, že fakt, když já uvítám nebo ukončuju video, tak jako často ode mě slyšíte dámy a pánové. To jako říkám to do dneška. Rok a půl natáčím na YouTube videa. Ty vole. Což znamená, jestli jsem před 8 lety řekl, že rok a půl natáčím na YouTube videa, tak by to znamenalo, že jsem točil od čerstvých 10 let. Což je silně diskutabilní, protože v roce 2014 jsem byl jako fakt na úplném začátku, jako jo. To jako za svůj skutečný začátek YouTube považuju roky 2014 a 2015. To jako může být, OK. Ať to jsou vlogy, let's play, challenge, tutoriály, já doufám, že mě budete sledovat. Čistě jenom, abyste věděli, tak tahle URL adresa stále funguje a ne, Jan Klíček není moje jméno, to je čistě jenom jako kamufláž, chápeš, abys nezjistil moje pravý údaje. Děkuji, že jsi navštívil webové stránky NVM, teď jsem začal, důležité je, já nevím. A ještě jsem měl takovou odvahu, že jsem se sám sobě na konci zasmál. To je čistý zoufalství, já absolutně nevím, jak na to reagovat. Ne, fakt jako extrémně mě baví, že takový ty jako zajímavý informace, jakože doufám, že mě budou sledovat, odkaz na můj YouTube kanál jsou fakt jako malým písmem a velkým, že jsem zdůraznil, že nevím.
Nic, překlikneme na kontakt. V kontaktech máme můj Skype. Já ani nevím, jestli tohle Skype ještě existuje nebo funguje, ale to už je fakt moc dávná historie. Kválně mi napište do komentářů, používáte ještě Skype? Pokud ano, kdy jste na něm byli naposledy přihlášený? Protože v mém případě, jestli já jsem se tam omylem 2-3 roky zpátky podíval, hele, 5-6 let jsem určitě Skype jako dobrovolně nezapnul, že bych jako fakt tam šel s účelem si s někým zavolat. To jako už i svoje prarodiče jsem naučil používat aspoň ten WhatsApp, jo, když už jako na to přijde. Opět adresa na můj YouTube kanál, další kontakty a tedy můžete zjistit nebo o ně požádat. Třeba bych vám dal adresu, kdybyste mi napsali, já fakt nevím. A mega mě baví, že tam mám prostě jako adresu svého sídla Václavský náměstí 1, protože víte co, já jsem si to mohl tehdy dovolit. Já jsem byl fakt jako king. OK, překlikáváme na novinky, předposlední záložka na téhle neuvěřitelné stránce. Tady není nic mýho, to vypadá, protože tohle absolutně není moje písmo, takhle bych to nedokázal sepsat. Takže poslední záložka, doufám, že jsi tam něco nahrál. Poslední záložka, která nás čeká, je, přátelé, fotogalerie. Vidíte to taky tam dole? Psal se rok 2014 a nejenom, že tam nad tím je to ten úžasný banner, který jsem si vytvořil já, custom, jo. Máte možnost se prezentovat, vy dostanete možnost na svý vlastní webovky nahrát svůj největší úspěch. Jo, nahrajete tam fotku před vaší vysokou školou, kterou jste vystudovali, nahrajete tam fotku s pohárem, který takhle držíte nad hlavou o tom, že jste vyhráli nějaký světový šampionát. Já to uvidím možná full screen, jestli se mi to se asi nenak... Zoom. Wow, tohle je můj Pouík level 23. Víte vy vůbec, reálně, dámy a pánové, víte vy vůbec, co je Pou? Znají to vůbec jako, chci říct, jako dnešní děti, nebo dnešní jako dospívající prostě lidi, kteří jste se třeba narodili, vím, že tady spousta z vás je narozených v roce 2011, 2010, 2009. Znáte vůbec tuhle tu hru? Hráli jste ji někdy? Já to nebudu vysvětlovat, pokud chcete, tak si to najděte, jmenuje se to Pou, ale když to řeknu fakt jako jednou větou, je to prostě hovno, který dělá další hovna, ty hovna po něm uklízíte a tohle hovno krmíte. Takže můj Pouík byl na úrovni 23, v moment, kdy jsem pořídil tohle foto, tak jsem neměl žádný penízky na jeho účtu a koukám, že byl najezený, uzdravený, relativně veselý a dá se říct, že i čerstvě vyspaný. A potom poslední popis, který tady vidím napsaný, tento Pou, nic mě nenapadlo, no. Ale Poua nehrají dávno, vzdal jsem se na levelu 86. Takže mi chceš říct, že jsem měl ještě předtím Pouíka, kterýho jsem měl na 86. levelu. To je obdivuhodný, to je neuvěřitelný. Nevím jak vy, ale mě to z dnešního nostalgického vzpomínacího lookback videa bohatě stačilo. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně mi dejte like, přilažte mi odběr, pokud chcete navštívit moje webovky a zahlasovat si, co byste na mém kanále chtěli vidět příště, tak mi rozhodně zahlasujte, jestli byste chtěli vidět let's play, vlog, nějakou challenge, tutoriál nebo případně něco jiného. Nemáte ale možnost mi napsat, co samozřejmě. No a já vám děkuju za pozornost, byla to neskutečná jízda, byla to neskutečná nostalgie, jsem rád, že jsem to s váma mohl sdílet. Mějte se krásně, podívejte se do popisku na můj merch a já se s váma loučím. Čau.